Pokud jste sledovali předchozí videa o výrukové logice, tak si pravděpodobně už myslíte, že na tomhle ostrově podstivců a padouchů vás nemůže nic překvapit a že bude hračkou dostat se třeba z přístavu do města. Takže vyjdeme po cestě, jenže brzy narazíme na první rozcestí. A teďka kudy? No máme štěstí, že proti nám zrovna jdou dva. Chlapíci, jeden je modrý a jeho jméno je Alex. A druhý bude mít žlutou barvu a jeho jméno bude Bruno. No a vy se tedy zeptáte, kudy se dostanete do města. Alex vám bude tvrdit, že musíte jít vlevo, zatímco Bruno bude říkat, že máte jít vpravo. Což není moc příjemná situace, protože teďka nevíte kudy. Vypadá to, že určitě nebudou a dva poctivci, protože to by se museli shodnout na tom směru, ale můžou být oba dva padouši, nebo jenom jeden z nich padouch. Nevíte, jestli máte jít doleva rovně, nebo doprava. No, ale co by nám mohl pomoct, je ještě to, že Alex vám prozradí, že on i Bruno jsou padouši. Řekne tedy něco ve stylu Oba dva jsme padouši. Což je to stejné, jako kdyby řekl. Oba si můžeme vlastně představit jako Alex i Bruno. Že jsou padouši. To znamená, to tvrzení, co on říká, se skládá ze dvou částí. První část je, že Alex je padouch. A druhá část je, že Bruno je padouch. No a podle toho, co říká Alex, by měli být oba dva padouši. Čili mají platit, že Alex je padouch. A současně Bruno je padouch. A současně je jedna ze základních logických spojek, se kterou se budeme setkávat velice často. Je nazývána také konjunkce. Ale není to nic jiného než klasické české a. A značí se také někdy značkou, která je velice podobná právě Ačku. Je to vlastně, dalo by se říct, obrácené Včko. Takže pokud si první výrok označíme jako třeba to výrok, který V1, a druhý je V2, tak to, co říká Alex, je vlastně tvrzení V1 a současně V2. Současně V2. Mají platit obě dvě tyhle ty dvě části zároveň. No, a kde je takovýhle výrok pravdivý? No, ale výrok je pravdivý, opravdu už platí jenom, když platí současně první a současně druhý výrok. Že pokud alespoň jeden z nich neplatí, tak už to, co říká Alex, je nepravdivé. Takže si můžeme zkusit nakreslit tabulku pravdivostních hodnot, která se nám ukázala jako velice užitečná. Tak, no třeba trochu prostoru. Tak, máme čtyři možnosti zase. Protože Alex může být buď poctivec nebo padouch. Možná by nám, ať už tři místo, bude nám stačit Ačko, jako Alex. A B jako Bruno. No, takže buď jsou oba dva padouši, nebo je Alex padouch a Bruno poctivec, nebo je Alex poctivec a Bruno padouch, a nebo jsou oba dva můžou být poctivci. Teď. Co tedy, můžeme si napřed rozbrat ty jednotlivá tvrzení. Když říkáme Alex je padouch, tak je to vlastně negace toho Ačka, že? Protože když je Alex padouch, tak to tvrzení je pravdivé, či v těch prvních dvou případech je to tvrzení pravdivé, že Alex je padouch. Zatímco když je Alex poctivec, tak už to tvrzení, že Alex je padouch, je nepravdivé. Že to může být tvrzení třeba tvrzení V1 je to stejné jako negace A.
Teď to tvrzení V2 říká, že Brno je padouch. Takže to je zase negace Bčka. Negace Bčka. Protože je to pravdivé, když je Brno padouch. Takže v prvním a třetím řádku. Ano, pak ve druhém a ve čtvrtém je to nepravdivé. No a to, co Alex říká, je tedy konjunkce V1 a současně V2. No a jak jsme řekli, konjunkce platí, když platí oba dva ty zadané výroky, protože je to a současně musí platit první výrok a současně druhý. Takže když se podíváme tedy, že máme tady ty dva výroky, a kdy platí oba dva současně? V tom prvním řádku, že jo? Takže jenom v tom prvním řádku, což je, když jsou oba dva padouši, a obě dvě ty tvrzení jsou tedy pravdivá, pak je konjunkce pravdivá. V ostatních případech je to nepravdivé tvrzení, to, co říká Alex. No a teď musíme porovnat to, co říká Alex, což je tady ten poslední sloupec, s tím, co on je, protože, jak víme, poctivci říkají vždycky pravdu a padouši vždycky lžou. Takže v prvním řádku hledám vlastně to, kde bude stejné číslo. Protože to znamená, že buď poctivec a říká nepravdu, nebo že buď poctivec a říká pravdu, nebo padouch a říká nepravdu. V prvním řádku máme 0 a 1. To nejde. 0 a 0 je druhý řádek a to vidíme, že se nám soduje. Třetí ani čtvrtý řádek nefunguje, protože tam je, to znamená, tam je Alex. Poctivec a přitom říkal nepravdu. Takže vyhovuje druhý řádek a jak vidíme, Alex je tady padouch, Alex je padouch a Bruno je poctivec. Bruno je poctivec, tady ta jednička. Takže z toho už tedy víme, že máme jít určitě doprava, to je to, co nám říká Bruno, protože Bruno je poctivec, zatímco Alex jako padouch se nás snaží zmást.